Takže pojďme ještě do Božího slova. Chci dneska mluvit o domě Božím. Dům Boží. Tak pojďme. Genesis 28:10, tam se mluví o Jákobovi, který odešel do Beršeby a šel do Cháranu. Znáte to místo? Znáte ten příběh trošku? A dorazil na jedno místo a přenocoval tam, a protože slunce zapadlo, vzal na tom místě nějaký kámen a dal si ho pod hlavu a na tom místě ulehl. My jsme se tam byli podívat pravděpodobně na to místo, tam taková placatá jenom země, tam není jako, že by tam bylo něco extra k vidění, ale tam někde prostě jsme byli a tam vlastně napsal a měl sen. A hle, na zemi stál žebřík, nebo někde jakoby překlad říká takové kamenné schody, jehož vrchol dosahoval až do nebes a hle, po něm vystupovali a sestupovali boží andělé. A v tom nad ním stál Hospodin a řekl, já jsem Hospodin, Bůh tvého otce, Abraháma, Bůh Izákův a zemi, na níž ležíš, dám tobě a tvému potomstvu. Tvého potomstva bude jako prachu země. Rozhoníš se na západ, na východ, na sever i na jih. V tobě a v tvém semeni budou požehnány všechny čeledi země. A hle, já jsem s tebou. Budu tě chránit, kamkoliv půjdeš a přivedu tě zpět do této země, protože tě neopustím, dokud nevykonám to, co jsem ti řekl. Když si Jákob probral ze spánku, řekl, jistě na tomto místě Hospodin a já jsem to nevěděl. Bál se a řekl, je hrozné, jak hrozné je toto místo. Což pak to není dům Boží, není to brána nebeská. Jákob vstal časy ráno, vzal kámen, který si dal pod hlavu, postavil ho jako posvátný sloup, na jeho vrchol vylil olej. A pojmenoval to místo Bétel, na dům Boží, a původně se však to město jmenovalo Luz. Takže dům Boží. Co říká Jákob? Jak obrovskou bázeň vzbuzuje toto místo. Dům Boží je církev. A když se když se Bůh dívá na církev, tak má ten záměr, aby tady přebývala jeho přítomnost. V každé církvi, aby přebývala jeho přítomnost. Ale když ty jsi prázdný, tak musíš být nejdřív naplněn a když potom přijdeš naplněný, tak potom tady může přebývat jeho přítomnost. Takže Jákob měl sen a on říká, nebo co prožil, tak to byl takový hluboký duchovní věm. Víte, že můžete mít různé sny? Já vám řeknu jeden teda takový, on je slušný, ale trošku je takový nevhodný vtip, ale já vám jenom tam chci něco ukázat. Možná ho znáte ten vtip. Přijde Pepíček ráno, se probudí, přijde za maminkou, maminka je v kuchyni a dělá tam svačinu Pepíčkovi a Pepíček říká, maminko, zdálo se mi o Marušce. Maminka říká, hoď to do prádla, já to vyperu. Co tím chci říct? Můžou se ti znát různé duševní sny. Můžou se ti znát různé tělesné sny. Ano, můžou se ti znát různé sny a když si tomu přiřadíš to, že to byl Bůh, tak je z toho paskvil. Ale Jákob měl hluboký duchovní prožitek. On věděl, že tady je Bůh na tomto místě. Já jsem vám řekl schválně ten vtip, protože vím, že to některým teprve dojde. Prostě chápeš to? Některé věci ti fakt musí dojít, že to byl Bůh. A některé věci ti musí dojít, že to byl paskvil. Plno lidí vydávají různé sny za boží sny a pak je z toho zmatek. Bůh ke mně mluvil. Bůh mi řekl, že budu mít tamto. Bůh ke mně mluvil a řekl mi tamto. A s kým si to konzultoval? S nikým. Bůh mi to řekl. No když ti to řekl Bůh, tak s tím se nedá nic dělat. Víte, to už známe tohleto. Takže Jákob měl hluboký duchovní prožitek. To nebyl nějaký povrchní sen, nebylo nějaké zduševnělé, jenom nějaká jeho touha, ale to byl hluboký duchovní a duševní prožitek. Říká, jakou bázeň na tomto místě prožívám, jak hluboce se mě Bůh dotkl, co to ke mně Bůh říkal. A vzal ten kámen a polil ho olejem a říká, na tomto místě je Bůh. Víš co, na tomto místě musí být Bůh. Ve tvém životě musí být Bůh. Ty nemůžeš být prázdnou nádobou. Ty to musíš prožívat, že tvůj Bůh je s tebou. Ty nemůžeš žít jenom z těch povrchních věcí, z nějakých snů a z nějakých vizí, které tak plácají v tomto světě, ale ty potřebuješ zaměřen. Haleluja. Takže od té doby, co uvěříš, možná si z toho nevšim, začneš mít kvalitativně jiné sny. Ne, že by se ti tam nepřipletly nějaké duševní sny a tělesné sny, ale začneš mít jiné sny. Kvalitativně budou mít jinou hodnotu a ty v nich budeš prožívat. To byl skutečně Bůh. Já si myslím, máte takové sny? Zdali se vám nějaké takové v životě sny, kde jste přímo věděli, to byl Bůh?
Ano, na tom v podstatě stojí hodně naše víra. Protože kolikrát nevíš, kudy jít, kolikrát nevíš, kam se máš vrtnout. A najednou prostě Bůh přichází a přichází spolu s tím přichází mocný zjevení o tom, toto je pro tebe. A ty řekneš, wow, díky Pane. Takže jsme lidé snů a vizí. To si možná neuvědomujeme. Každý člověk je člověkem snů. Každý člověk, když jsem byl nevěřící, já měl různý sny. Já věřím tomu, že všichni měli sny, všichni mají sny. Nevím, kam to zařadit. Různě to doktoři zkoumají, říkají, že to je podvědomí a nějaký takový bla, bla, bla. Mně to je úplně jedno, odkud to přichází. Já jenom prostě vím, že my jsme lidé snů, nebo lidstvo, že je taky lidé snů. A mají různé vize. A netýká se to jenom věřících lidí. Takže my potřebujeme zkoumat, co je z Boha a co ne. Takže když máš nějaký sen, tak to nech být, nech to ležet, až se skutečně prokáže, že to byl Bůh. Když nevíš, tak to nezahazuj, ale nech to ležet. A nech si od Pána ještě k tomu říct další věci. Takže my budujeme dům Boží. My budujeme dům Boží. A do tohoto dům Božího patří určité sny. Ano, určité vize. Když máte nějaký sen, když máte nějakou vizi, tak klidně mi to napište, nebo mi to zatelefonujte, nebo přijďte a řekněte mi to. Protože my budujeme tento dům, tento sbor i na základě vizí a snů. Já si vzpomínám na určitý čas, já jsem byl úplně nešťastný z toho. Asi jsme byli tenkrát ještě v Krupce, nebo už jsme potom byli tady vlastně na té Dubravský. Já jsem každou noc pracoval. Každou noc jsem budoval. Já jsem se probouzel, tam jsem dělal střechu, tam jsem zase dělal nějakou jinou místnost, tam jsem byl ve sklepě, ty zase to zbořilo, tam je zase něco jiného. Já pořád lítal, každou noc jsem dělal nějaký dům. Já to nechci analyzovat, ale poslouchej, my prostě budujeme dům Boží. A ten vztah k tomu domu Božímu, ten není vždycky jenom na tom, kdo tady stojí vepředu, to je na každém z nás. Každý z nás, kdo patří do tohoto sboru, Bůh mu dává vize a sny, jak přidat do toho domu něco, aby to fungovalo. Nehemiáši 6.1, tam se stalo taková situace, že Nehemiáš stavěl vlastně ty zdi kolem Jeruzaléma, obnovoval to a tam je napsáno, stalo se, když se Sanbalat, Tobiáš, Arab, Gešem a ostatní naši nepřátelé doslechli, že jsem postavil hradby a že v nich nezůstala žádná trhlina, ačkoliv v té době jsem ještě nevsadil do bran vrata. Sanbalat a Gešem mi zkázali, přijď, setkáme se spolu ve vesnicích na pláni Ónu. Zamýšleli mi však provést zlo. Poslal jsem k ním posly se slovy, konám velkou práci a nemohu přijít. Proč by měla práce přestat, když bych ji opustil a přišel k vám? Tak to ke mně poslali 4krát a já jsem jim vždycky takto odpověděl. Ďábel posílá agenty, aby tě strhnul nějakým jiným směrem. Takže přicházejí a říkají nějaké věci o tom, proč bys si šel do té církve? Jak říkal Kuba na začátku, když si tady takhle zdřímneš a odpočineš si, tak ti bude dobře, pak se vyspíš a zítra jdeš do práce. Ano, posílá agenty. A co říká Nehemiáš? Nepůjdu, konám velké dílo. Nepůjdu, konám velké dílo. Znovu, pošlotý, přijď na tu pláň, řekneme ti něco zajímavého. Nepůjdu, konám velké dílo. Ty jsi tady a konáš velké dílo. Ne, to já myslel, že jsi to ty, kdo koná to velké dílo. Ne, každý z nás koná velké dílo. Chvála, to je velké dílo. Služba dětem, to je velké dílo. Kázání evangelia, to je velké dílo. Úklidy, který tady někdo provádí, to je velké dílo. To, že někdo umeje záchody, to je velké dílo. To, že někdo je v kuchyňce, to je velké dílo. Víte, my děláme velké dílo. To není o tom, že když tam budu chybět, nic se neděje. To není pravda. My konáme velké dílo. A ďábel posílá agenty, aby ti řekl, pojď, setkáme se někde jinde, vykašli se na to, dneska nepůjdeš, nechce se ti kázat, viď? No jasně, že nechce. No tak buď doma. Ne, agenti nebudou mi říkat, co mám dělat. Ďáble, nepůjdu, budu tady. Tady je moje místo. Kuba jak říkal, že si nedokáže představit, že by tady ta pravidelnost, jako jo, pravidelnost chodit do církve, jak se říkal, no, tak se říkal, kolik let už to je, člověče? 34 let, no, kolik jak bylo ten sbor? 92 od 92. 34 let.
Jirko, 34 let. Nejenom, že 1 měsíc, 2 měsíce, rok, 34 let. 34 let každou neděli. Haleluja. Díky, Pane. Takže my konáme velké dílo. 1. Korinským 15:58. Nikdo z nás si nemůže říct, já tady nemusím být. To ďábel přijde na šeptat. Ty tady dneska nemusíš být. Ty tam dneska nemusíš vůbec chodit. Ale 1. Korinským 15:58. Tak tedy, moji milovaní bratři, buďte pevní a nepohnutelní. Stále se rozhnojňujte v Pánově díle, věrouce, že vaše práce, vaše námaha v Pánu není zbytečná. To, že se nasazuješ pro Boží dílo, pro dům Boží, to není zbytečné. To není marné. To není jako, že to nemá cenu. To má skutečně obrovskou hodnotu. 1. Korinským, to jsem četl teďka, Židům 8:5, Bůh řekl Mojžíšovi, hleď, ať uděláš všechno podle vzoru, který jsem ti ukázal na této hoře. Takže Mojžíš dostal plán. Ty musíš mít taky plán pro svůj život. Pro svůj život plán a vizi. Máte pro svůj život plán a vizi? Protože když máš ty zbudovaný život a přijdeš do církve, tak můžeš spolu s ostatními budovat. Když máš rozbitý život, tak těžko budeš něco budovat, protože sám si rozbitý. Musíš se než dát dohromady, aby si pak mohl být fungující. Takže hleď, ať uděláš ve svém životě všechno, co jsem ti řekl, co jsem ti ukázal, jak jsem tě nasměroval, jak jsem tě koncipoval. Hleď, ať to všecko uděláš. A jak už jsem říkal, když prostě chceš budovat svůj život, tak musíš znát Boží slovo. Protože když neznáš Boží slovo, tak vůbec nevíš, jak se máš sformovat. Víš o tom, že se máš modlit? Ne, nevím. Víš o tom, že se máš postit? No nevím. No víš o tom, že máš milovat bratry a sestry? No to vůbec nevím. A víš o tom, že máš žít v pokoji? Co? Rozumíte? Když to nevíš, tak podle čeho chceš formovat svůj život. Tak si pustíš televizi a začneš se formovat podle televize. Jo, tam ty telenovely, tam vždycky jsou krásní lidi a tam vždycky říkají, co má, jak to má vypadat, jak se mají ty vztahy formovat. Jo, já si vemu příklad z telenovely. Já už je teda, ani nevím, jestli ještě existují, dávají ještě takový vůbec televizi, ještě pořád, jo. Já si vzpomínám, hezky, no, ale já si vzpomínám na poslední telenovelu, co jsem kdy viděl, jak to byla ta Esmeralda. To byla jemná ještě, jo? A to je ještě tenkrát, kdy ještě byl pravěk, tak v té době jsem to viděl, v té době nevím, jestli to ještě existuje. Ale lidi koukají na takové filmy a berou si z toho příklad. Ale Bůh nám dává vzor, který je ve jeho slově, aby ty si měl možnost se podle něčeho zbudovat. Být stabilní, být pevný. V Jeremiáši 1:10 je takový trošku nepříjemný slovo, a já ti mu chci ukázat, že k tomu si teda nebyl povolán. Pohleď, dnes tě ustanovuji nad národy a nad královstvími, abys vyvracel, ničil, hubil a bořil. Dnes tě ustanovuji, aby si ničil a bořil tuhletu církev. Aby si ji hubil, aby si ji likvidoval, aby si ji rozbíjel. Co? Když takhle přijdeš, tak já ti řeknu, hele, čelem vzad. A tam nechal Ježíš tesař díru. Takže či je to práce? Jan 10:10. Či je to práce? Kradl, zabíjel, ničil, hubil. Tak to není tvoje práce, aby si ty nějaké boží dílo likvidoval. Tvoje práce je, abys to dílo budoval. Ty už nejsi Jeremiáš, ty už nejsi ve staré smlouvě. Já pořád se tím nějak zabývám, než bych šel úplně do detailů, ale prostě se někdy udivuju, jak lidé milují starý zákon, vezmou si šofary, troubí tam, prapory, už to mává, prostě přicházejí s tím, teď jsem zase to zaslechl, myslím, že mě hnedka... Prostě, když nebudeš dávat desátky, Jirko, nebudeš požehnaný, až že to řekli takhle slušně, ale jinde zase jsem slyšel, když tak to je vlastně pod prokletím, pozor na to. Víte, já úplně miluju ty lidi, co jsou pod starou smlouvou. To jsou takový hybridi. Takový hybrid to je prostě. Jo. On vám řekne, jak prostě Bůh miluje bezpodmínečně a pak ti řekne, když ho nebudeš poslouchat, tak ti to nandá. Tak kdo je schizofrení, ten křesťan nebo Bůh? Já nevím. Haleluja. Takže ty nejsi ten, který by si měl přijít do církve a bořit to a ničit to a něco předělávat.
Ty jsi byl povolaný, aby si budoval, aby si pozvedal, aby si se zaměřil, aby si vybudoval sebe, aby si vybudoval to místo, kam tě Bůh posílá. Díky, Pane. Takže já vám teďka přečtu vám jednoho démona, co přišel za mnou a co mi poslal, jo? Budete se divit. Byl jsem pozvaný do řádu iluminátů s názvem Poseidon. Ale počkejte, až to uslyšíte, jo? A to jako se nevymýšlím, já jsem fakt ten mail dostal. Posílá ďábel svoje agenty. Starověkými přílivy a šepotem propasti vás voláme do říše zahalené v mlhách, tajemství. Byl jste povoláni ne pouhou náhodou, ale osudlivými proudy osudu, které se propletají tkaninou existence. Kdo jsme? Iluminátský řád Poseidonu, to je tajné bratrstvo v rámci posvátného iluminátského cyklu, které vládne nad rozlehlými a nepochopitelnými hlubinami oceánu. Jsme architekty osudu, který řídí příliv a odliv štěstí vlivu. Přidejte se k nám a staňte se mistrem své vlastní reality, která z jemností čaroděje vytesala samotnou podstatu existence. Jako člen našeho vznešeného řádu odemknete tajemné svazky starověkých, ovládnete prvotní síly, které žijí pod vlnami a přijmete hlubokou moudrost, která se ozývala věky. Tajemství hlubin, dlouho skrytá před očima smrtelníků, čekají na vaše probuzení. Abyste toto pozvání přijali, odpovězte na toto poselství a proudy osvícení vás povedou dále do svatiny našich tajemství ve stínách a vlnách iluminátských řád Poseidona. Bylo to hezké, ne? No ano. Hrozný. Co říká Nehemiáš? Nebudu se s váma stýkat, nebudu vám odpovídat. A co takové ty horoskopy, když na to někde vykouknou? Viděl jsem takovouhle věc, někdo napsal takový článeček a tam píše, když tam řekneš amen, budeš mít požehnání na celý rok. Já jsem si říkal, no já už těch amen řekl tolik, to já mám minimálně 1 000 000 let dopředu už požehnání. A když vesmír ti vzkazuje, andělé ti vzkazují. Víte, a takový věci přicházejí, aby si se do toho zapojil. A ty musíš být jako ten Nehemiáš. Nemám čas na takové hlouposti, iluminátský řáde. Haleluja, víš, budila jsem se 3krát za sebou ve 3 hodiny 33 minut. Musím to najít, co to znamená. Koho to zajímá? Já se taky zboudím kolikrát ve 2 hodiny 22 minut. A co má být? Galackým 2:20, to by šlo. Haleluja. To znamená, my se nemůžeme nechat rozptylovat věcmi, které na nás útočí, protože my máme práci, máme velikou práci, máme vybudovat dům Boží, který bude pro všechny národy. Bude to dům modlitby, nejenom dům modlitby, bude to pro všechny národy. Takže my pracujeme na nějakém božím díle a když přicházejí ilumináti, když přicházejí různí anděle, když přichází vesmír, když přichází cokoliv, tak to musíš nechat být. Haleluja. Takže já nemám čas na takové věci. Já buduji boží dům. Ty buduješ boží dům. Tvoje služba je důležitá. Tvůj život je důležitý. Matouš 6:19. Takže se nenechme odtahovat od božího díla. Bůh je zaměřen. Buď i ty zaměřen. Na co je Bůh zaměřen? Je zaměřen na boží dílo. Je zaměřen na boží království. Je zaměřen na to, co je jeho, aby to rostlo. Víte, že říká boží slovo, žena, když vezme ten kvas a zamíchá to do těch 3 měřic mouky, tak to bude tak dlouho pracovat, až to všechno prokvasí. Ona nevezme v půlce toho procesu to a řekne, to stačí. Ona si počká. Bůh si počká, až to království boží to prokvasí. Takže neschromažďujte si poklady na zemi, kde je ničí mol a res a kde se zloději prokopávají a kradou. Schromažďujte si poklady v nebi. Já věřím tomu, že pracovat na božím díle znamená si schromažďovat v nebi velký poklad. Já nevím, jak vypadá, já netuším, jak je veliký, ale Ježíš to říká, pracujte na tom, co je nepomíjivé. Dělejte ty věci, které se týkají Božího království a ten poklad v nebi budete mít. Takže kde je tvůj poklad, tam bude tvoje srdce.
Timoteovi 3.14, 1. Timoteovi 3.14. Tyto věci ti píšu v naději, že k tobě brzy přijdu. Kdyby se však opozdil, chci, abys věděl, jak je třeba se chovat v domě božím, jímž je církev, Boha živého, sloup a opora pravdy. Takže boží dům je církev. A Jákob nazval to místo Bétel, dům boží. A Pavel řekl, že my jsme církev, dům boží. Takže chápeš to, že nemůžeš říct, mě církev nezajímá. Zase jsem narazil na takové křesťany, který prostě tam šijou do církve a že nepotřebují církev. A já když se podívám do Bible, já tam všude vidím církev. Já si nemůžu pomoct. Ježíš je hlavou církve. Já si nemůžu pomoct. Já nemůžu jít mimo církev a budovat si nějaké svoje království. Já potřebuji budovat boží dílo. A v Efeským 5.23 je napsáno, že Kristus je hlavou církve. Koloským 1.18, že on je hlavou těla církve. A Židům 3.6, že Kristus jako syn je nad jeho domem a jeho domem jsme my. Takže chápeš to, že jsou tady dva domy, dva v jednom. Je tady dům ty a je tady dům církev. To jsou dva v jednom. Někdo má rád tři v jednom. Víš, co to je tři v jednom? Jo, já vím, že to víte. Takže chápeš to, že prostě Bůh dal dva domy, aby byly v jednotě, aby byly spolu. Dům tvůj, ty sám jako dům a zároveň církev jako dům boží. Galackým 2.8 říká Pavel, neboť ten, který působil u Petra k apoštolství pro obřezané, působil i u mne k apoštolství pro pohany. Když tedy poznali tu milost, která mi byla dána, podali Jakub, Kéfas a Jan, kteří byli uznáváni za sloupy církve, mě i Barnabášovi pravici na důkaz společenství, abychom my šli mezi pohany a oni mezi obřezané. Takže sloup. Jsou tady nějaký sloupy? Poslouchej, do církve Bůh posílá lidi, aby z nich udělal sloupy. Ano, ne, aby z nich udělal nějakou pastoušku, nějakou rozbořeninu, ale aby přišli lidé a stali se z nich sloupy. Chci, aby si věděl, jak je potřeba se chovat v domě božím, jímž je církev Boha živého, sloup. Takže církev je sloup a ty musíš být sloup. Pokud jsi chlap, tak musíš být sloup doma. Pokud jsi žena, nemusíš být sloup. Ale v církvi není muž ani žena a tam potřebuješ být sloupem. Pepo, jsi sloup doma? Vidím, že ano. Díky, pane. Haleluja. Ano? Takže my potřebujeme uvidět tuhletu hodnotu, že Bůh staví církev, aby byla pevná, ale zároveň tam přivádí lidi, aby z nich udělal stabilní křesťany, o který se může kdokoliv opřít. Já když jsem přišel do církve, já jsem žádný sloup nebyl. Si nepočítej, že přijdeš do církve a bude z tebe sloup. Možná tam budeš stát jako sloup. Jako nebudeš vědět, co dřív, jak budeš na to koukat, co se to vlastně v té církvi děje. Nevím, jak Martin, jak to vnímal, když přišel do církve, co se to tady děje. Jako možná byl překvapený. Haleluja. Ale my se potřebujeme uvidět v božím plánu jako stabilní. Jako stabilní. I církev, i jedinci. Takhle musíme se svým životem pracovat. 1. Korinským 16.13. Bděte, stůjte pevně ve víře, buďte zmužilí a posilujte se. Takže vidíš, že máš stát pevně. Posilovat se v pánu. 1. Tesalonickým 3.8. Proto nyní skutečně žijeme, jestliže vy pevně stojíte v pánu. Vždyť jakou vděčností za vás můžeme Bohu odplatit za všechnu tu opravdovou radost, kterou z vás máme před naším Bohem. Takže my konečně pevně stojíme, nebo žijeme teda, když vy pevně stojíte. To říká apoštol Pavel. Nyní skutečně žijeme. Nyní konečně si můžeme oddychnout, protože vy už pevně stojíte. Když už někdo pevně stojí, to znamená, že už se o ně nemusí starat. Ano? Když už někdo pevně stojí, už za ním nemusíš chodit, už mu nemusíš potěšovat, už mu nemusíš nic říkat, protože on už stojí. Chceš být takhle stabilní? Všechny věci k dispozici jsou jako dány člověku, aby byl stabilní křesťan, stabilní člověk. Haleluja. Takže stavíme sloupy v osobním životě i v církvi.
A jeden takový mocný sloup, už se dneska zaznělo o tomto slovu, je chvála. Jeden takový silný sloup ve tvém životě i v životě církve je chvála. Je to chvála. Poslouchej, o ty už jsme každou neděli mluvíme o chvále. Neustále, já jsem si říkal, víš co, já to asi vytáhnu a o tom začnu kázat zase. Bylo toho málo. Bylo toho málo o chvále. My musíme ještě nasáhnout víc. V Janovi 4:19, to je ten příběh o tom, jak se setkala ta žena u studny s Ježíšem, když to ona měla zmatek. Ona tam jsou takové skoky různý, jí zajímaly nějaké věci, ale poslouchej, ona říkala, má se uctívat Ježíši Bůh na této hoře nebo v Jeruzalémě? Víš co, ona v tom měla zmatek. Stalo se ti, že přijdeš někdy do církve a máš z něčeho zmatek? No je. Tak jak je to Ježíši? A Ježíš to úplně hodil jiným směrem. Ani tady, ale bude to kde? V duchu a v pravdě. Takže on ji okamžitě vyvedl z toho zmatku. Ale jí to nestačilo. Hned se potom ptala dál. Slyšeli jsme, že má přijít prorok. Prorok, který nám řekne všechno. A on říká, všimni si, co jí říká. Já to jsem. Zase další zmatek. Jak to bude s tím prorokem, s tím mesiášem? Jak to bude? Já to jsem. A byl klid. Víš, Bůh dává člověku odpovědi tak, aby měl jasno. Aby byl stabilní. Aby věděl, jak je to s modlitbou, jak je to s mým obrácením, jak je to s mým naplněním duchem, jak je to s mojí spravedlností, jak je to s mojí vírou. To jsou sloupy za sloupem, který Bůh staví do tvého života i do mého života a jsou to taky sloupy za sloupem, který Bůh staví do tohoto sboru. Ale chvála, uctívání, to je takový společný sloup a nikdy ho není dost. Když si to představíš, že přejdeš ze smrti, zemřeš a půjdeš k Bohu a teď tam přijdeš, tam je atmosféra chvály. Podívej se, kam se podíváš, všechno tam bude ve chvále. Rostliny budou chválit, andělé budou chválit, lidi tam budou chválit. Já nevím, co tam všechno bude chválit. Trůn bude chválit, moře bude chválit. Všechno tam bude ve chválách. Takže my potřebujeme uvidět, že Bůh nám dává stabilní věci do života. A možná si řekneš, no tak ty kážeš takový ty obecné věci, ale poslouchej, v těch obecných věcech. Proč můžu mluvit ty obecné věci? Protože už nepotřebuješ ode mě slyšet konkrétní slovo o tom, že jsou ti, Jirko, všechny hříchy odpuštěny. Chápeš to? Všechny. Tam je ganz alles. To má všechny. Je tam všechny. A už ti to nemusím zdůrazňovat. Ty už toho totiž tolik víš. Ty už si toho tolik slyšel. Ne, myslím Jirka teda, ale myslím všichni. My už jsme toho všichni tolik slyšeli. My už jsme tak vybudovali takový sloupy ve svém životě a pak chceme ještě víc. A k čemu? Tak stůj pevně a pohni se a staň se sloupem pro ty, kteří ještě nejsou sloupem. Haleluja. Koloským 3:10. Už jsi si to někdy prošel v mysli, kolik takových stabilních věcí už máš ve svém životě? Už jsi to někdy prošel? Už ti to je jasný, v čem stojíš pevně? Už jsi to někdy jakoby uvědomil, že žiješ ve spravedlnosti, odpuštění, v milosti, že žiješ ve víře, že žiješ v modlitbě, že žiješ ve chvále, že žiješ v božím náruči, v přijetí, teda myslím. Jo, když si to uvědomíš, pochybuješ o tom, jsi nějak v tom rozvyklaný, že sloup a opora pravdy, tam je napsal nějaký základna, tak má něco stojí pevně. Máš tam nějaký nejistoty? Majko, máš něčem nejistotu? No, tak dobře, jak si neptal. Ano, my nežijeme v nejistotách. My žijeme skutečně v hodnotách, které nám říkají, ano, tak to je. Ano, tak to je. Tak to skutečně je, tak to máš. Tak v tom přebýváš, tak v tom žiješ. Koloským 3:10. Oblékli jste toho nového člověka, který se obnovuje k pravému poznání podle obrazu toho, který ho stvořil. A potom už tu není ani Řek, ani Žid, obřízka, ani neobřízka, ani barbar, ani skýta, otrok a svobodný, ale všechno a ve všem Kristus. Oblečte se tedy
jako vyvolení boží, svatí a milovaní, slitovný soucit, dobrotu, pokoru, vlídnost, trpělivost a snášejte si navzájem a odpouštějte si, má kdo něco proti druhému, jako Pán odpustil vám. Odpusťte i vy. A nad to všechno, na to jsou stabilní hodnoty, oblečně se svatí milovaní, slitovný soucit. No, ty máš slitovný soucit, dobrotu, pokoru, vlídnost, trpělivost, to všechno máš. Ale pak je tam napsáno a nad to všechno mějte lásku, která je poutem dokonalosti a pokoj Kristův, ať rozhoduje ve vašich srdcích. K tomu jste byli povoláni. A buďte vděční. A buďte vděční. Haleluja. Nad tím sloupem je něco, co nás spojuje. Tam to je napsáno. A na to všechno, co už pevně stojí, položte, upevněte lásku, která je poutem dokonalosti. Haleluja, jsme dům Boží. Jsme dům Boží stability. Ty jsi dům Boží. Ty jsi dům Boží stability. Ty jsi dům vizí a snů. Když jste měli naposled nějaký boží sen? Včera? Předevčírem? Minulý týden? Před měsícem? Když jste měli naposled nějakou vizi? A nebo se zeptám úplně jinak. Kdy jste si naposled kázali? Ano, to je přesně ono. Proč jsi sám kázal? No, protože v tobě povstala nějaká vize o něčem a ty si to začal v kázání sám sobě rozebírat. No to je nejlepší tady to. Já taky si rád kážu. Dneska ráno jsem si taky zakázal. Já jsem úplně moje čeminy, má to asi někdy jindy. Takže nikdy to nepřichází tak, že najednou otevřená vize. Ale přichází to tak, že přemýšlíš, najednou v tobě povstane téma a ty začneš to téma rozebírat s Pánem a začneš sám sobě kázat. A nebo možná druhým kázat, ale na to si dej pozor, když chceš druhým kázat. To už jsme takový měli tady, co chtěli druhým kázat a pak to dopadlo špatně. Ale v tobě, když povstane ta vize, to slovo, tak tam povstává spolu s tím mnoho těch různých podnětů. A to je vize. Sice to není vize, kterou by si viděl, ale je to vize, která přichází skrze slovo. Skrze slovo, který je v tobě. Takže my jsme dům v domě. Jsme domem pro všechny národy. Já bych chtěl, abyste to uviděli, tu důležitost, že když Bůh buduje něco, nebo povolává něco k životu, aby bylo, tak to povolává k tomu, aby to stálo pevně. Aby to stálo pevně. Takže stůj pevně. Jsme dílo Boží, ne dílo člověka. Ano, to si musíš uvědomit. Církev není dílo člověka, je to dílo Boží. Kam je pozvaný člověk, aby se zapojil a byl proto dílo stabilním a pevným. Již někteří lidi pohrdají církví, pohrdají různými důrazy, různými sloupy, která ta církev má, ale jestli tady seš, a jestli tady něco prožíváš, jestli tě Bůh povolává sem, tak věz, že my jsme církev Boha živého, sloup a opora pravdy. Já bych vás chtěl s tím vyslat do toho času, který je před námi. Nikdy si neříkej, je to zbytečný. Nikdy si neříkej, je to jedno, jestli tam budu nebo nebudu. Nikdy si neříkej, je to jedno. Vzpomeň si na Nehemiáše, který říká, dělám velikou práci. Dělám velikou práci. Tento sbor, to je veliká práce. To je veliká práce. Řekneš si, na to jako málo lidí tady, ale to je úplně jedno, kolik tady lidí, je to veliká práce. Každá služba je veliká práce. Stojí to za to, být s Pánem a investovat do toho jeho díla. A já ti dám jednu takovou věc, kterou čas od času říkám. Když si dávno úplně na začátku jsem s Bohem uzavřel smlouvu. A řekl jsem mu, já nemůžu se starat o rodinu a ještě o církev. Já prostě na to nemám. Takže to uděláme takhle. Ty se budeš starat o moji rodinu a já se budu starat o tvoji církev. A Bůh řekl, jo. A to je dobré, protože nejsi bezkapacitní. Všechno sice můžeš v Kristu, který ti dává sílu, ale pořád ještě seš v tomto těle a máš nějaké svoje možnosti, ale Bůh je víc než tvá možnost. Takže pojďme se starat o Boží dílo a nebojme se, že vám uteče to, co máte doma. Že vám uteče to, co žijete ve svém soukromí. Nebojte se toho. Zapojme se do toho Božího vanutí pro to Boží dílo a já vám říkám, že Bůh se bude starat o to vaše. Hlejte království Boží na prvním místě a to ostatní vám bude přidáno. Takže, Pane, máme dohodu. Ty to víš, že máme spolu dohodu. Já se budu starat o tvoje věci, ty se budeš starat o moje věci. Je to tak? Je. Ty jsi drzej. Ne, já nejsem drzej.
To je prostě jenom vztah smlouvy s Bohem, že já chci vidět jeho dílo, že roste.